Které z ohlášených herních prvků považujete za skutečně nejdůležitější? Pro nás je nejdůležitější důvěryhodná simulace živého světa. Jsme rozhodnuti, že každá hráčová akce vyvolá patřičné důsledky v mnoha směrech. Chceme po lidech, aby skutečně přemýšleli o svých rozhodnutích, jak si získají reputaci, jak ovlivní vývoj událostí ve svůj prospěch a samozřejmě ve prospěch familie. To vše hodláme předvést koncem léta. Viděli jsme scénu, které se zúčastnily všechny hlavní postavy, ovšem až na Michaela, kterého hraje Al Pacino. Bude Michael vůbec ve hře? Ano, Michaela ve hře máme. Může hráč zradit svoji familii a pracovat pro konkurenční rodinný klan, třeba pro Tataglie? Ne. Pokud chcete dosáhnout úspěchu, musíte pracovat pro Corleone. Rodina je vaše cesta na vrchol, ovládnutí celého newyorského podsvětí. Takže nikoho z vaší familie nelze zastřelit. Zastřelit můžete kohokoliv. PC verze hry vyjde s 3měsíčním zpožděním oproti konzolím. Chystáte pro osobní počítače nějaké změny? Tam jde především o to, doladit ovládání a jeho převod z analogového ovladače na myš a klávesnici. A nejspíš si ještě trochu pohrajeme s grafikou. Vydání na PC chceme navíc sladit s vydáním na herní konzoli Xbox 360. Thank you very much.